Vidíš mám ty? ironový meč. Tak jo, Jo, počkat, vlastně ty jsi bojař, jo, na tě hodím ten Iron Match. ne, kašlu King. na to, já mu dám životy, on má Iron Tak Match dělej. taky. Kingu, nech to Kingovi, příští dostaneš ty, hoď to Kingovi zase. Co? Pravým, nepoužívej to levým, jo, pravým mu to vyhoď na něj, ne levým. Co jste Umřeli jsme. On mě někdo zabil. Ne. Utopili jsme se. Taky borci, ty. Jo, já nevím, ale jak to mám udělat. Pojď No, prostě mi to HP. Ale pátý. Prostě jako normálně to dropnout. Já to vezmu levým. No, pravým. Vemeš to a hodíš to pravým. Hodíš to pravým, ne levým. Levým ne. Takže to mám vzít pravým No. Jo. a mám to hodit komu? Jo, Kingovi. Taky pravým. No. Jo. Máš to? Jo, díky. A jak si to nasadím? A ty to použij stejně, ale levým. Tak já jdu dolů. Jak si to mám jako nasadit? Prostě hele, prostě na to najedeš a zmáčkneš, už si to Já už nasadil. to mám. Už to mám. Tak já jdu teda zase dolů, pojď. Tak to Jo. bude... Počkej, pojď sem. Já Pojď teď sem. jdu naopak, hele. Já nechci. Já nechci ten meč. Já ti nechci dát meč, já jsem ti chtěl doplnit něco jiného. To je neřeč. Já Pozor. jdu, hej hoši. Já jdu zpátky nahoru. Na co je třeba ten květináč? Neřeš. Řekni, Jako jdem ještě pojď. řekni. Je k ničemu, prostě v něm jsou věci. Jo, tak to je dobře, já jsem právě jeden objevil. No dobrý, tak ho znič. Nějaká jistu mám taky docela dost. Ještě jsem ti nedal ty torče, teď bych byl bez nich. Ty, tady taková sekta slimeů, co tu je. Jo, a je po nich. Ne. Tak budu muset po sebe stavět dřevo. Dřevo nepoužívejte, třeba dirt nebo kámen. Jenže já už nemám. A čo? Tak jdem kopat dolů. Lol, ty jsi cheater, ty jsi prošel blokama. Vážně? No on prostě prošel blokama. Já? Ne, King, kdybys ho viděl. To bude všechno na videu, to uvidíš. Zítra to bude na YouTube, hej. Teda pro vás dneska, jo, diváci, ale. Jo, a dneska je teda co? Včera byl Vikuláš. Bylo to No, strašně tak- teda... Tu věc nebudu zveřejňovat. Určitě ty, co s náma chodí do školy, tak určitě vědí. Jako třeba Kuba, že jo. Kterýho tu nevidím. Ale to je jedno. Můžu se vás zeptat? Nebo prostě... Jo, neuděláme nějaký jako společný jakoby účet. Mine. No, tak to budeš dávat na svůj. No, teď jo, ale... Jinak prostě, jestli se na to někdo podívá, tak účet je... Můžu to říct? No, můžeš. Radek Pitelka. No, vlastně, to je prostě to je jedno. Na to se vůbec neptejte. Kdo to je, to je náš jeden kamarád, to je jedno prostě, ale my jsme se tak chtěli pojmenovat, ale tak jako jedno. Prostě on tam bude dávat všechny naše videa. Společné videa, no to je jedno. A doufám, že... No si můžeš být rád, že nemusíš jít takovou dálku jako King. Co jsi to udělal? Jsi tady zazdil. Dostávám se domů. Počkej, já tady udělám schody. No, to bych ti radil. A nebo Prdím na vás, jdu se utopit a objevím se doma.
No ale zase ztratíš peníze. A k čemu jsou? Aby si mohl obchodovat. Takže to není. Sakra! Mám tady zas tu žížalu. Jo, Au! a chcete říct, kolik jich mám já? Těch peněz. No. 1 gold, 98 stříbrný. Já nevím, kde se to mám najít. To se ti objevuje vedle těch šítů. Jinak určitě kdo hraje jako Terraria jako prostě mistr, tak si musí říct, ježiš, tady to jsou 3 pitomci. Jo, To dobrý. neměj. A kdyby někdo chtěl, tak určitě napište, jsme spojení, ale přes hamačí. Jestli to vadit nebude. Jo, můžete si zahrát s náma. Ale někdo dobrý, než někdo se připojí a jak se dělá platforma. Já taky nevím. Ne, to je jedno. To se mi jednou stalo v Minecraftu, že se mě jeden zeptal, jak se dělají tyčky, a to jsem ho hnal. A hnal jsem ho krumpáčem diamantovým, který tupec tu postavil ten flow. Kingu, nevíš o tom něco? Co? Nic. Jako King, jestli o tom něco neví. No. King tu nějaký není. Tichej, nenápadný nějaký. Co? Hej, no už není. Ne. Nic, prosím tě. Budu obdělávat to naší půjdu. Obdělává. Má pubertační věk. No Ty ale už mě začíná štvát. Čím? S tím, jak tady pořád stavíš tu blbou hlínu. Protože z ní nemůžu skákat. Jsem doma. Fakt díky. Nejsou tady nějaký porty? Ale je ráno. Jestli tě to potěšilo. Ne, vůbec. Já mám docela noc rád. Chodí zombíci. Tady na mě kouká blbej slime. Ty, tak to bylo máslový. Má to být třešňový, ale to nevá. Já ho nedokážu trefit, jo, trefa. Hej, zůstalo tam něco modrýho. Kde? Kde asi? U toho slima, nějaký gel. No, tak toho... Nerozbíjej to! No, což debil. Počkej. Hele, mám gold. Kdo chce gold? Něco? Já jsem byl dřív. Ty máš lepší. Já mu dám krumpáč. Ty máš lepší. Komu? Tobě dám krumpáč. Mně? No. Jaký goldovej? No. Ten je blbější než... No já Nebo vím. není. Já vím, ale... Když je nezničitelný, jak se to vyplatí, já jiný nemám teď, víš? Jo, tak každý vezmu. Tak já tu zatím budu dělat tady... Hle, kdo bude dělat tree farmu? Kuba, teda... King? A co? Nic. Farmu na stromy. Hele, tady něco je. No, vidíš, tak si to užij. A líbí se vám můj dům? Jo, moc. Au. A doopravdy. Jo, docela jo, jde to. Jako lepší bych já ani nepostavil, víš? Ty vole. King mě předběhnul. To nemá. Aha. Tak já jdu udělat nějakou farmu na stromy. Bude to záživně, pro diváky to bude záživnější, než abyste se tam vyhonili. Hele, čekaj, já se jdu umět, já budu sprchovat, jo? No. Jo. Tak se dekontaktní. Ne, já takhle, já budu takhle. chráň ho. Můžeš se něco ptát? No. Jenom jestli jsi mi třeba nechtěl udělat teda ten goldový ten. Já ho mám v ruce. A ty mi ho nedáš? Dám.
Tvoj máš? Tak mi ho dej. Počkej. Myslím, že ty. Počkej. No. Mám má. Já si tady jen stavím. Takovou cestičku. Ne, nestav nic. Ty si... No, ještě lepší. Vypadni, Prostě- tyhle! Já tě zabiju. Proč? Já tě zabím. Proč? To byla jediná cesta, kterou se tam šlo dojít. To je... No, inteligent. No. Takhle jsem měl skočit a takhle jsem měl skočit. A jo. Tady máš krumpáč, máš ho. Ne. Jo, mám. No, A je lepší než ironovej? ne. Na Iron. Ale je. Ne. Já jdu na dříví. No, tak tady to tě. Jo, hele, nemáš někde iron? Nebo... Mám. Hej, teď mám, tady to je jaká? Tady to je... Copper, hele, já si jdu udělat... Jde udělat stoneová, nebo nejde? Nevím. Se podívám. To je úplný. Že pokud půjde, tak by to bylo dobrý. No, já mezi tím to tu takhle hezky upravím. Nejde. Ale počkat, něco možná půjde. Je to, že mi nejde udělat koprová helma. Bude máš málo kopru. Kolik ho potřebuju? Myslím, že 15. Já mám jen 8. Tak, když jsem ti házel, ne. No, ale jen 8 jsme hodil. Ale hodil jsem, když jsem ti hodil to helmu, ne. Neházel jsme jen... No, stěž ještě tady ty stromy prostě a to. Pozor, tady něco skáče. Teda doskákalo to. Počkejte, já mám nápad. No, Půjdu se podívat sem do svý truhly. Jestli jsem tam náhodou tu helmu nedal. No jo, dal jsem jí tam. tak to je zná neskušenost. Jo, mám to. No, vidíš. Jo, rovnou si tam můžu odložit peníze. Jo, já mám kolik? Hej, no, já mám 197, Co? tak 200 peněz. No. A kolik Tak, máš? tak 201. No, ale kolik máš stříbrných? Stříbrných. 4. Tak to se nemáš. Víš, kolik Hele, dá. já mám stříbrných 98 a 1 gold. A nechceš, abych si něco koupil? Ještě tu nemáme obchodníka. Potom pro něj postavím obydlí. Já pro ně postavím bydlí. Ty nevíš jak, ono musí mít nějaký ty stanovený věci, víš? No, tak to je jedno. Tak chceš něčím pomoct? No. Můžeš to srovnávat do tady té výšky, to můžeš srovnávat. Hele, dá se nějak, a nemám tady to taky třeba rozkutat, tady to vedlejší. No tak ty kutej tohle, já budu kutat tamhle to. No, mně se to strašně seká. Počkat? Ne, jo. Tak. S tím asi přestanu. Já půjdem dělat nějaký dobrodružství. Teď no. Já udělám... Pozor. Já potřebuji dostavit tady to. Já jdu udělat hombu za slimama. No, tak jako nemusí zabíjet slimy kvůli těm věcím. Těch mám hodně moc. Ale jen tak. Jsou tady nějaký expy? Ne. No, tady je gold. Teda gel. To je jedno. Free gold. Se nějak nevyží to.
Tak. Hele, něco jsem našel. Co si našel?